it's something shifting in my brain. I feel like the old kind of knots opening. Right, and they untie themselves. It's really the chemistry of the brain, something changing. Mm-hmm. Let that work. Yeah, there is definitely an energy with this teaching that's transcendent of mind. Mm. And I attribute it to the form of Ramana and beyond the form of Ramana, the form of Ama and beyond the form of Ama. Mm. So it's God in form and God without form. It's both. Okay. And because that energy is there, it works on you deeper than mind. A také zjišťuji, že se mi jakoby v hlavě rozvolňují ty staré uzly nebo ty staré řetězce. Ta chemie mozku je úplně jiná, když na to pohlednu touto optikou. A Koši dodává, že to je díky té energii, která přišla vlastně od Ramany, který je ve formě i za formou, že to je i Ama, která je v určité formě a zároveň je za formou, že to je Bůh, který má formu i zároveň je za hranicí formy. So when you're ready for that, it's really good news because it works on you all the time. Mm. Whether you're in this retreat or not, you know, this whole week and for several weeks after, the energy is still working. A proto je toto učení tak mocné, protože právě funguje formou ta energie, která funguje i v době, když už nejste na retreatu nebo když nejste na satsangu, která funguje, i když jste zpátky ve svých životech. Je to energie, kterou není možné obsáhnout myslí. And I tell people that all the time, that there's this energy and it will release different emotions. Já vždycky lidem říkám, že tady koluje určitá energie, která bude uvolňovat, rozvolňovat ty pocity, aby se na to připravili. But often people get really freaked out because they don't know why all of a sudden all this where is this emotion coming from? Lidi se potom kolikrát ale přesto vyděšení, protože najednou se jim vyvalí spousta pocitů, spousta emocí, oni nevidí, kde se to vzalo najednou, co s tím. Their old strategies to suppress it just suddenly don't work. And it's releasing and releasing. It's really good news, but it can be very uncomfortable. Protože všechny ty dosud platné strategie, jak ty pocity potlačovat nebo držet nějaký způsobem pod kontrolou, najednou v tu chvíli přestanou fungovat, což je dobrá zpráva, že se všechno uvolňuje. Na druhou stranu to může být pro někoho velice nepohodlné. It is welcome. I'm quite used to it being with Osho. Right. The energy. Yeah, he has a very strong energy and he also does that confrontation of the egoic structure. In radical ways, you know, very radical. Já jsem na to trošku zvyklá, protože jsem zvyklá na konzultace nebo kontakt s Osho a ten postupuje také poměrně radikálně, dostává se vlastně často do konfrontace právě s tím egem, nebo že rád vyzývá to ego, aby se rozpustilo, popralo se s tím. So Osho's teaching is like a perfect fit with Ramana. That's why so many people, when Osho died, they went to Papaji. It was the perfect place for them to go. To, co vlastně učí Osho, je perfektně, dokonale doplňuje to, co učil Ramana. Takže proto vlastně se lidé vydali i za Papajím, když do toho hledali. It gave, like we were speaking yesterday, gave them the missing piece, inquiry. Yes. Protože ten nebyl schopen dodat tu chybějící skládačku, ten chybějící kousek do těch puclí. And the ones that sat with Papaji that came from Osho are very deep at this point, because it's been many years. A jakmile ti lidé od Osha se potkali s Papáčím, tak pak najednou ten jejich prožitek byl opravdu skutečně hluboký, protože se tam objevil ten poslední díl té skládačky. And the deeper you go, the more you emanate truth. You don't do anything. A mohli se dostat opravdu hluboko k sobě, do samé podstaty a tam už potom jenom zářila ta energie. There's really no thought process really involved, like the example I was using of the angry drivers. Mm-hmm. It's just like, oh, they're angry, but there was no thought like this. That's the spiritual response. It's just, oh, wow, what's up with them? Yeah, you stayed being the mirror. That's right. Just still. That's right, and you're not triggered by it. Už vám stačí takové jednoduché příklady, jako třeba ti rozlobení řidiči, které jsem zmiňovala dnes ráno, abyste si uvědomili, no vlastně zjistili, že už dokážete rozlišovat, že prostě, aha, oni jsou asi rozlobení, ale už to vy vás nevyvolá tu
tu reakci, kterou by to vyvolalo předtím, kdybyste se sami nějakým způsobem rozhněvali nebo nějakým způsobem dostali z té vaší přítomnosti. So you notice it, but you're not entangled in it. Takže to znamená, že toho všimnete, víte, že to tam je, ale už vás to nesvazuje, už vás to nechytá do těch sítí. And you don't have any thoughts about it either. There was no judgment. I didn't have any judgment about them, and I had no judgment about me. It was just as it is. As it is, exactly. A také s tím nemáte spojené žádné hodnocení nebo odsuzování těch lidí. Já jsem to prostě brala, že tak to je. A prostě to berete, jak ty věci přijdou. And then there's really no problem. It's just a flow. Pak zjistíte, že nemáte žádný problém, že to vlastně celá jen tak plyne. The problem comes in resisting what is and trying to fix it. Problémy se objevují, když se těm věcem snažíte postavit na odpor, anebo když se snažíte opravit, vylepšit. So you see a 6-year-old crying on the playground, right? Když uvidíte šestileté dítě, jak pláče na hřišti. The tendency is to comfort them and say, oh, you don't need to cry, you can, you know, you're okay, that kind of thing. Tak máte tendenci k ním přijít a říct, no tak nepláč, všechno se to spraví. But if you just sit with them, it's a different experience, and then they get to express whatever they need to express. Ale pokud si s nimi jenom sednete, jste přítomní a necháte, aby vyjádřili, co potřebují vyjádřit, tak je to úplně jiný zážitek. And they actually feel that you care more because you're just present. You're not trying to change it or fix it. Ty děti mají nakonec z toho hlubší pocit, mají dojem, že jste více s nimi, když s tím jenom nasloucháte, když se je nesnažíte nějakým způsobem opravit nebo napravit. And there are aspects where it is easy, and there are aspects where I got attached because of that feeling of I am responsible. Right. So if I leave this. Right, if you let go of the responsibility of your daughter, then you're free. It doesn't mean in moments it might be painful. Exactly. Then it's okay to reflect even the pain and still be the reflection of it. That's right. And not to react. Right, it's seeing through the attachment to her as well. But still my brain is changing. I feel it's in the process. It's not fully settled. This right. Will need to be practiced. And for several days it will percolate. Pro mě jsou tam pořád dvě věci. Jednak je to snadné, protože tam mohu být přítomná, a na druhou stranu pořád ten pocit té odpovědnosti. Takže a to v tom mozku chvilku trvá, než se to uspořádá novým způsobem, než se na to zvyknu, že vlastně ten instinktivní mozek taky je vlastně myšlenka, kterou je potřeba tímto způsobem nahlédnout. Ale Koši dodala, že to bude trvat několik dní, možná pár týdnů, než to sedne do toho nového uspořádání. So we gave the heart a lot of fertilizer this weekend. You know, grow. Tento víkend jsme dodali spoustu hnojiva z těch myšlenek. Right. That's what the processes are, is feeding the consciousness. And if you think of a plant growing, you can't make it grow faster. You don't yell at a rose, would you hurry up and grow? Come on, hurry up. You just let it grow, right? And it blooms. The same with your own evolution. Not to push on myself. Right. Just let it have its own organic unwinding. Nechte potom, ať to vědomí samo pracuje dál, protože my vlastně to je celý ten proces, že neustále se snažíme posilovat to vědomí, krmit, ale nemůžeme ten růst urychlit. Je to jako, když máte rostlinu, taky nemůžete nějakým způsobem přemluvit, aby rostla rychleji, než má růst. Takže jenom to nechte, ať se to samo potom vyvine svým tempem. So then you're just a little flower receiving the sun. Like a little cartoon. Kytička, která nastavuje listy na sluníčko a postupně poroste. I think that's why we like to look at flowers. Because there's the essence of a flower is happiness. Myslím si, že dobré to přirovnávat ke kytičce nebo koukat se na květiny, protože vlastně samotnou podstatou květiny je štěstí. Stillness and pure being. Klid a čisté bytí. And the fragrance. Spreads everywhere. Right. A vůně, která effortlessly, you know, it doesn't do anything. It just emanates.
that. A vůně, která se sama o sobě šíří všude. Then it is such a relief. A pak to celé je velká úleva. When you let it just have its own evolution instead of trying to force it. Když tomu necháte svůj ten vlastní prostor, aby se samo vyvíjelo, samo prošlo evolucí. And even with your daughter, it's its own organic evolution. I v případě té tvojí dcerky je to vlastně její vývoj, její evoluce. So I'm becoming a gardener, letting the flowers grow. That's right. And you water your garden with love. Mm-hmm. So you water your daughter with just pure love, mm-hmm. without the movement to fix or change. Zalévám své květiny čistou láskou. Bez toho, aniž byste se snažili ty květiny nějakým způsobem měnit. And when you're still as love, the relationship totally shifts. Když ty budeš čistá láska, tak ten vztah se úplně posune někam jinam. Children especially feel it. They just go shoo. Zejména děti to dokážou cítit. Thank you for reminding me. Děkuji za připomenutí. Brings me right back into the heart. That's right. It always is the return to the heart. Přivádí mě to zpátky do srdce. This is the Osho in me meeting the Osho in you. V tom srdci je celý oceán lásky a přítomnosti. Yeah, beloved master. That's right. And that's the essence of sunyata, which is the highest Buddhist teaching. Taková je esence sunyaty, toho nejvyššího buddhistického učení. Because when you're really empty of all your thoughts, all your identity, all your imaginations, all of that, you're just present. Pokud skutečně vyprázdníte všechny své myšlenky, emoce a další nastřelené věci, tak pak skutečně dokážete procítit tu prázdnotu a lásku. The more present you are, the more you just are radiant. A tím více jste v té přítomnosti a tím více to z vás vyzařuje. Peaceful. Content. Jste pokojní, spokojení. And contentment spreads. Just like anger spreads, but contentment also spreads, happiness spreads. Jste spokojení a ta spokojenost je nějakou štěstí, které vyzařujete se šíří dál samo o sobě. And then you have the gift this week to see how it is with your daughter, right? Tento víkend se obdržela. The testing ground. Tento víkend se obdržela ten velký dar podívat se na to, jak se to má s tvojí dcerkou. And I guess we will be seeing you on Sunday. That's right, with the children, right? So we get to work with the kids. And this works for you too, Martina, because even though your daughter's really little, you can do the same thing. Take the label daughter, my daughter off, and then your whole... Yeah. So then you're with your daughter in a whole new way. Myslím, že se ještě uvidíme v sobotu, kde je satsang pro děti. A že to je pro všechny rodiče velice poučné podívat se na to, jak vlastně být se svými dětmi, ale aniž se přitom tady trápit něčím, co vlastně není jejich odpovědnost. And it's such a good fertilizer, you know. It's like the biggest thing you're attached to becomes the fastest way to your being. That's right. This is where she becomes your great gift, your great teacher. A v tomto smyslu jsou ty děti opravdu velkým učitelem, protože vy zjistíte, že ta největší připoutanost, kterou máte k ním, se najednou může stát obrovským, nebo skvělým hnojivem pro toho srdce. It's tough being a mom because you also have to be the rule maker, the boundary setter, you know. Yeah. And they always push the boundaries, yes. Right? Even a two-year-old really pushes the boundary. It's no, no, no. That's their favorite word, right? 2 years is the age of big no. That's right.
není to vždycky lehké pro rodiče, protože zároveň rodiče musí být, chtějí být přítomní s dětmi, ale zároveň musí stanovovat ty hranice. A děti neustále zkoušejí ty hranice posunovat a testují, jestli tam ještě pořád jsou, takže... I can say no and stay present. That's right. And this is why satsang for children is such a gift, because then they can start to learn about mantra. Mm-hmm. They can start to learn about their mind in a different way. That it's not taught in schools. No, it's missing that, actually. That's right. And maybe in the future, they'll just be part of the standard curriculum. Yeah. Understanding your mind 101. Right. Proto je satsang pro děti tak skvělý, že se děti naučí vlastně poprvé poslouchat mantru, zjistit, co ta mantra dělá a vlastně naučit se být v klidu, v té přítomnosti. A uroví, možná se to dostane součástí povinné výuky na školách, že tam bude nějaký takový kurz satsang jeden na jednoho, uvidíme. The basics of loving yourself. Nebo třeba základy, jak se mít rád. For 5-year-olds. Základní kurz pro pětileté. But you know it's happening. The new alternative schools are coming up. That's right. Open to this. That's right. That's right. Maybe they like to invite Kosi. That's right. You know, shift the whole conversation. Ramani goes to elementary school, right? Osho goes to elementary school, right? Už se objevují alternativní školy, rostou jak houby po dešti, které právě přistupují dětem tímto způsobem. Kdo ví, možná budou jednou pozdívat i Koši na ty kurzy. And as a human race in the future, there, we might not even need to have these conversations, because the knowing, the recognition will be there. There will be an evolutionary leap. Kdo ví, možná jednou v budoucnosti už tyto rozhovory ani nebudou nutné, protože uděláme takový evoluční skok. That means that next generations can be born already having that. That's right. Avatars. Takže možná další generace dětí už se narodí jako avataři, že už to nebudou potřebovat si znovu uvědomovat. Golden time. That's right. That's the golden age. We're in the Kali Yuga, which is the, you know, at the end of the Kali Yuga, which is the age of darkness. Once that ends, it's the golden age, the age of enlightenment. Teď nacházíme na konci doby temna. A až ta doba skončí, tak má nastat zlatý věk. Tak when does it end? Ama says it ends for you now. Really? When you say, now is my master, it's done. Kali Yuga finished. She's like, why are you waiting for the end of the age? The end of the age is now. You got me again. I'm waiting for the end of the age. Otázka zněla, kdy přesně nastane konec doby temna. A Koši řekla, že Ama říká, že doba temna končí právě v tuto chvíli, když přijmete tu přítomnost. Takže proč čekat na nějaký konec doby temna, když ho můžete ukončit hned teď tím, že se vložíte do přítomnosti a začne zlatá doba, zlaté období. It's so funny, isn't it? Why are you waiting for the end of age? Like, when will Kali Yuga be over? Then I will be happy. The mind is so crazy. It's like, oh yes, we're in the Kali Yuga. We must suffer. There's no hope for us. We're in the age of darkness. It's just so, it's so stupid. How can we believe that? You know, it's like, but we do. We're like, you're right. Do it all the time. It's just so ridiculous. It's like, what are we doing exactly? Oh my God.
Yes, we're all doomed. It's hopeless. It's crazy. And just so funny when you finally break free. Oh, yeah. It's over. That's right. You got it over. Who knew it was going to end this weekend? We don't even need the courage to have courage to live. We're living. Right. And then somebody will go, well, you know, on the Mayan calendar, it was supposed to end this weekend. There's the evidence. It was the planetary alignment. Oh, my gosh. So funny, huh? Z pohledu tohoto učení to vypadá všechno velice směšné, protože když někdo říká, že teď právě nastane doba, no, skončí doba temna, nebo když se říká, kolik hodin, zavolejte mi, až to bude končit ta doba temna. A vlastně to je celé o vás, kdy vy se rozhodnete, že tu dobu temna ukončíte, kdy vy se vrhnete do světla a vstoupíte do té doby osvícení. There are the stories when the Dalai Lama with Tomáš is one enlightened master in Czech Republic. The Dalai Lama and Tomáš, what is his second name? Do you know somebody? Edward Tomáš. Mm-hmm. Edward Tomáš and Dalai Lama, two enlightened beings, they meet and they only laugh. They have this good belly laughter. They don't say a word. They just laugh and laugh and laugh and go around. Yeah, that's a great satsang when you just laugh. One time, there was about 200 of us at a retreat with Gangaji, and we could not stop laughing. We just were laughing, laughing so hard that we all thought we were going to die laughing. And Gangaji was like, she walked in, and we just burst out laughing. She hadn't even said anything. She's like looking around, and she starts laughing, and then we all start laughing. It was just so funny. Yeah, it was great. Na retreat, kde jsme byli s Gangaji, a to byl retreat, kde jsme se najednou v jednu chvíli začali všichni smát a nemohli jsme přestat. My jsme až báli, že umřeme smíchy. A když přišla Gangaji mezi nás, tak se to tak, čemu se smějete? A pak se začala smát taky a to už vůbec nechce zastavit. Takže si představ, taky to byl retreat, takhle 200 lidí, když se smálo. Buddha is always laughing, right? Burha se taky sám vždycky smál. There's a great book called God is Laughing. It's a book of Sufi poems about divine ecstasy and just being drunk on love, right? It's the mind that's really serious. Taková určitá extáze. Kdo je vážný v našem těle, to je ta mysl. See, your realization now is really the grace of the potato head. Who knew, you know? Potato. The enlightened. A new line. The guru potato heads. They have orange robes and malas. Yes. Who knows? They're probably manufacturing as we speak. Now that it's the end of the Kali Yuga. Yes, we have a new line of enlightened spuds. I like laughing yoga. So much easier than trying to figure it all out. Every morning, 1 hour after waking up.
Většinou srdce je plné radosti a smíchu a je to mysl, která se potřebuje vždycky něčeho držet. Takže mysl si třeba vymyslí to, že teď to osvícení, nebo to motivace, to osvícení bylo třeba ten pan Brambora, který tady byl ten oranžový, nebo možná ten trošku do zelena. Prostě ta mysl se potřebuje něčeho držet, ale to srdce jako takové radostné, čisté, prázdné a plné smíchu. It's really good news that we don't have to be God. Myslím, že to dobrou zprávou z tohoto sezení je, že je dobré, že nemusíme být Bohem. Right, we can just surrender everything to God and like you take care of it. Že můžete všechno předat do Božích rukou a nechat to na něm. I don't have to fix or change anything. I just give it all to you. Že nemusíte nic opravovat ani měnit, že to je prostě všechno na Boží prozřetelnosti. Right, then you're floating down the river of grace, right? Because God's taking care of everything. A pak už jen plujete na té božské řece milosti, protože o všechno se postará Bůh. That's what Ramana with the bunny represents. You know, he's just floating down the river on his little couch raft with his little bunny at his side, just enjoying presence. Což je úplně zhmotněno na té fotografii Ramany s tím malým králíkem, který jen tak vlastně pluje s proudem té božské řeky prozřetelnosti. Joy, laughter, fun. Life becomes fun. The adventure of now. Život se od této chvíle stává radostí, smíchem, zábavou.